Hluchá leží ve střední části Českomoravské vrchoviny, vzdálena 12 kilometrů jižně od krajského města Jihlavy. První doložená písemná zmínka o vesnici pochází už z roku 1405. V okolí Suché se nacházejí louky a lesy, protkané značenými turistickými trasami, vedoucí mimo jiné kolem říčky Jihlávky, která se tudy před drahným časem rozhodla plynout. Přímo v obci stojí za vidění zejména dominantní kostelík Nejsvětější Trojice, který byl postaven roku 1880. Je vidět přímo ze silnice, která prochází Suchou a táhne se malebnou vysočinskou krajinou až k rakouským hranicím. Místní obyvatelé, zejména děti, si mohou zahrát tenis, volejbal nebo jiné hry na sportovním hřišti uprostřed obce. K Suché patří také dvě místní části, Beranovec a Prostředkovice. Právě Beranovec je pro svoji klidnou polohu často vyhledáván chalupáři. V Prostředkovicích se nachází historická památka známá široko daleko. Opevněný špíchar ze 16. století. Richtář či Zeman mohl si dovolit sám jediný postavit kromě obytného a hospodářského stavení ještě pevnou tvrz. Špíchar. Tu opatřil střílnami, silnými zdmi a sklepem. V nedávné době se měla tato chráněná památka stát okrskovým muzeem se stálou expozicí historie Stonařovska. Nakonec se tak nestalo a v současnosti není stavení nijak využito. To však neznamená, že byste Špíchar a vůbec celé okolí Suché měli při svých projížďkách krajem vynechat.